dnes už naposledy dobrý večer, vážení diváci, u našeho politického maratonu. Teď následuje duel s Tomem Okamorou. Dobrý večer, pane Okamoro. Dobrý večer vám, divákům. Pane Okamoro, máme zhruba 20 minut, takže se budu snažit ty otázky jako dávat rychle za sebou. Ale já musím začít souborem otázek na Kauzi, já, já jsem to nazval kauzy dnešních dnů. Jo. Dneska zasedala sněmovna, bylo tam mimořádné zasedání sněmovny, mimořádné jednání sněmovny a jednalo se o tom e-mailu Andreje Babiše nebo o praktikách Andreje Babiše, jestli jako vybočují z rámce demokratických pravidel nebo ne. Váš názor, mluvíme o tom, že chtěl po těch svých poradcích nějaké informace o, o svém politickém protivníkovi Janu Lipavském, o tom, jestli je to normální. Řekněte mi. Tak já mám názor takový, že ať se jedná o vládní pěti koalici nebo o Andreje Babiše, já rozhodně nesouhlasím s tím, aby se zatahovala do politiky rodina, do těch politických útoků aby se zatahovali děti. Já sám s tím mám velice špatné zkušenosti ze strany poslanců Fialovi vládní pěti koalice, kteří útočili na moji rodinu, zveřejňovali schválně bydliště, kde bydlí i můj syn, kde bydlí jeho partnerka, zveřejňovali i například další osobní údaje. No, takže vás přerušuju, ale ono z toho e-mailu nevyplývalo, že by chtěl Andrej Babiš zatahovat rodinu Jana Lipovského do politického boje. On tam jenom řekl, že chce vidět informace o Janu Lipovském. Já jsem si to vyložil tak, že chtěl po svém poradci, analytikovi nebo kdo to byl, jako z veřejných zdrojů na internetu najít, co se, co se dá. Jo. Já jsem tam nepochopil nějaký zvláštní útok. On má teda svůj specifický způsob vyjadřování Andrej Babišio, když nazývá svého politického protivníka zmrdem, no tak by se to asi nemělo. Nicméně tam, že by bylo v tom e-mailu něco, co by řekl sledujte ho, nebo uh, ubližte mu, nebo najděte mi na něj něco, nebo vyrobte nějaké kompro, aby byl kom... Tam nic takového nebylo, proč tomu musela být poslanecká sněmovna jako tak tu mimořádnou schůzi vyvolala vládní pěti koalice. Je to v podstatě souboj mezi pěti koalicí a Andrej Babišem. Je to jejich zájemný spor, konkrétně mezi Piráty a Hnutím. Ano, oni by si to měli vyřešit. Nás jako v SPD se to nějak netýká, proto já jsem říkal všeobecně řečeno, já jsem proti tomu, aby se zjišťovaly informace na děti, aby se děti zatahovaly do politických A vy soubojů. nemáte složky na svoje protivníky nebo na svoje poslance? Nemáte poslanec Fiala a teď je tam napsáno, kde bydlí. Co vlastní vypis katastrofálnosti, to nemáte? Já jsem k tomu nikdy neinklinoval, přiznám se. Žádné složky jsem nikdy ani nevytvářel. Tady zase na obhajobu Andreje Babiše, jakože nejsem ničím obhájcem, ale zase když jsem viděl, co dělá pěti koalice jeho synovi tak ono je to opravdu, no, ono se to vzájemně zatahujou se tam a já prostě si myslím, že by ten politický souboj měl být slušnější, že by měl být věcnější, že by se měli politici méně hádat, protože tím cílem, co mám třeba já, co má SPD je, aby lidi měli víc peněz, bezpečí spravedlnosti, to od nás očekávají lidi a když vládní pěti koalice jako dneska vyvolá mimořádnou schůzi na téma toho, že se handrkuje jeden s druhým, no. což lidem vůbec nic nepřináší, tak my jsme se té diskuze nějak ani nezúčastnili, no, protože to, je to prostě hrozný. Víte, kdyby tam bylo něco, já se s vámi tím mimořádné schůze moc nesouhlasím, protože kdyby tam bylo něco, co se dalo vyložit jako vydírání nebo nějaký, nějaká objednávka, sledování, politika a podobně, tak, tak, by se mi to nelíbilo, ale takhle jsem to pochopil, že chce po svých analyticích Andrej Babiš, aby z veřejných dostup, no. dostupných zdrojů na internetu, tak většinou analytici dneska fungují tak, že si sednou k internetu a, no. a dají tam in, informace. No. no se k tomu takhle podívejte. Se. Oni se tam k tomu dneska vzájemně vyjadřují, mm. vzájemně se to vysvětlují, já nevím, kdo co proč a jak napsal. V každém případě to, co vám můžu říct fakticky, my no. jsme dneska chtěli navrhnout, aby tím bodem bylo zvýšení příspěvku na péči jo. pro zdravotně postižené občany, aby se jednalo o tom, aby jo. se jednalo o větší podpoře pracujících občanů a, a pomoc lidem v exekucích. A místo toho vládní pěti koalice neumožnila vůbec diskuzi o programu a místo toho to... si tam dali mimo, kde, kde se vzájemně přehadují. Takže prostě já bych rád pracoval pro lidi, ale vládní pětikoalice to nechce umožnit a prostě radši se tam handrkujou. Já si myslím, že je to hrozný. Mimochodem, když jsme u rodiny, vy máte svého bratra ve sněmovně, to Okamura. Vy jste tu značku Okamura jako v politickém slova smyslu vybudoval. Váš bratr je jiného politického smýšlení. Nicméně teď se mu stala taková věc. Byl nominován do, na kandidátku koalice spolu na, do eurovolev na 25. Mí, na 25. místo, ale protože je příliš známý, e, tak ho vlastně donutili k tomu, aby tu kandidaturu vzdal, protože by mohl přeskákat e, ty, ty před ním. Jo? Já jsem tady dost kritizoval, vy zastal jste se svého bratra. Uh, Upřímně řečeno, já vůbec nevím, co tam mezi nimi je, uh, takže těžko. No, oni řekli, že váš bratr je příliš známý, to znamená, že by mohl získat podporu a přeskákat i před ním, což se nechtělo. Víte, je jednoduchý. Já si myslím, že tam těch známých lidí mají víc, protože co Aleksandr Vondra je, je. jednička, ten nemůže být přeskočit. ale já vím, je taky známá persona, takže to, je to otázku, jak to tam mají. Já jako opravdu, opravdu tohleto těžko komentovat. Jsou to spory v koalici spolu a proč se tam hádají a co zatím je a jaké jsou tam mocenské boje vzájemně, já do to toho opravdu nevidím. Takže já bych vám to rád okomentoval, ale Jasně. jako těžko říct, jako těžko říct, spíš mě u té kandidátky koalice spolu, mě spíš jako zaujala jedna věc, že ODS, která ODS tam prosazuje euro, ODS tam prosazuje uh, prostě Green Deal uh, spolu s TOP 09, uh, prosazují migraci, no uh, takže je to takový, je to taková zvláštní jako koalice tam, no takže my jsme dali jako lídra SPD Petra Macha, ekonoma, bývalého europoslance a chceme samozřejmě, budeme rádi, když prostě je to, chceme nabídnout samozřejmě uh, i voličům spolu, kteří jsou teďka velice nespokojení, hlavně ti původní voliči ODS, tak jim chceme nabídnout alternativu a budeme si to vážit, když nás ti voliči budou volit. Můžeme předpokládat, že Petr Mach se zase vrátí do Europarlamentu. To, to, to lze předpokládat. Vaše preference jsou okolo 10%, to znamená, že by v eurovolbách jste se dostal pod hranici volitelnosti, nebo vaše SPD pod hranici volitelnosti, to lze těžko předpokládat. Vaše plány s Petrem Machem. Poté, protože on už jednou tenhle ten veletoč udělal, on se stal europoslancem a poté uh, složil ten mandát europoslance, přičem předpokládal, že svobodní se dostanou do parlamentu, což se mu nepovedlo a vlastně se mu to nevyplatilo. Teď se europoslancem stane pravděpodobně znovu. Uh, vaše plány s ním do parlamentních voleb? Tak uh, já bych to nenazýval asi v jeho případě veletočem, protože naopak víte, že je to ta jedna z nejznámějších tváří v České republice, která prosazuje uh, právo na uh, referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie, odmítá, odmítá přijetí eura. Je to v podstatě nejznámější ekonomická persona, ekonom, který tohleto konzistentně prosazuje. Uh, to tak uh, já si myslím, že tam asi bylo něco s těmi svobodnými. Je to 10-15 let zpátky, už je to opravdu dávno. Uh, tak, tak my jsme velká stabilní strana, stabilní hnutí, uh, tak, takže si myslím, že je to logické vyústění. Plány jsou úplně jednoduché po volbách. My jsme součástí v Evropské unii společně s Marine Le Pen francouzskou, s Matem Salvínem, s Hertem Wildersem. Jsme součástí té jediné a zároveň největší euroskeptické, vlastenecké a konzervativní frakce. Naším cílem je udělat jednu z nejsilnějších frakcí v Evropském parlamentu. Všechno nasvědčují průzkumy, že se tam podaří mít tu blokační menšinu, což znamená tam více právě, ne, což znamená tam... než 10% právě. z celkového množství. Marine Le Pen ve Francii stoupá vzhůr kulturu, její preference. Herd Wilders dokonce vyhrál parlamentní volby. Jestli se mu podaří sestavit vládu, to je pořád ještě otázka, ale, ale uh, vaše preference zůstávají plus minus pořád i sami. Je to tak? Je to okolo 10%. Já vím, že, že, volební průzkumy jsou volební průzkumy, že jediný pravdivým volebním průzkumem jsou ty volby, ale uh, já jsem typoval, že vaše preference pomalu a jistě naho půjdou nahoru. A ono se to neděje. Je to kvůli Andrej Babišovi, že vám ty potenciální voliče bere? Uh, já si myslím, že je to Spíše tím, protože ten rozdíl mezi hnutí Ano a SPD voliči vidí velice jasně. To hmm. vidíme na tom, že SPD vůbec neklesají preference, to ne, naopak mají malinko ale mírně stoupající, ale není to tak, jak bych, jak bych si to i já představoval. Voliči velice dobře vidí, že hnutí Ano například dnes to bylo téma i ve sněmovně, podporuje plně zasílání zbraní a peněz Ukrajincům Ukrajině. SPD je jediné proti, my chceme mír, my nechceme válku, my chceme mírová jednání. Hnutí Ano odmítá referendum i o vystoupení z EU, odmítá diskuzi, kritickou diskuzi třeba nad, nad, nad tem. My naopak tu diskuzi chceme otevřít, prosazujeme referendum, takže je to zásadní, zásadní rozdíly tam jsou a takhle bych mohl pokračovat. To znamená, Hnutí ano je Probruselská no, pro strana proumní strana, my jsme naopak euroskeptický. <coughs> uh, t, uh, t... Já jsem to myslel tak, že hnutí ano, oni si říkají catch all, jo? to znamená, že berou všechny. Neříkají, že jsou pravicový, levicový, středový nebo jak, ale berou vlastně všechny. Tak celkem efektivně luxují v uvozovkách ty menší strany uh, pod pětiprocentní hranicí, ať to, ať jde o ČSSD, ať jde o no, přísahu, možná trikoloru, uh, můžeme, pravděpodobně komunisty, to se jim daří celkem efektivně. Na vás si netr Roufli, respektive tam u vás to není vidět, že by vám ubývali voliči ve prospěchnutí. Ano, ale nepřibývají vám. Takhle jsem to myslel, že tak. možná někteří voliči z těch menších stran by volili vás nebo se přikláněli k vám, ale celkem efektivně to tam sbírá Andrej Babiš. Já, já, já si velice vážím důvěry od našich voličů. A co tedy, vy jste se ptal na zajímavou otázku. Tak v každém případě my, my budeme v Evropské unii právě součástí té silné frakce. No a chceme samozřejmě uh, změnit to fungování Evropské unie k té spolupráci suverénních a svobodných států tam, bez diktátu Bruselu. Tam se pravděpodobně stane, že tu blokační minoritu ta vaše frakce mít bude. Tak Podle a všeho, Pak jste tam. se taky, pak jste se, uh, ještě, se uh, ještě se se ptal na uh, jednu otázku a to, proč nám nějak výrazně nestoupají preference ve srovnání s Marin Le Pen a Skeletem Meldersem. Uh -huh. Všimněte si, že třeba Marin, je to moje blízká kamarádka, známe se skoro 15 let, oni čekali desítky let tyhle. Ty strany, i rakouští svobodní, čekali právě, než dojde na ta její slova ohledně migrace, ohledně toho, těch problémů, který teď vytváří ten diktát z toho Bruselu, ta současná Evropská unie. A teprve ta šílená migrační vlna, ten nástup kriminality, sociální pnutí, tak vlastně otevřel oči spoustu voličů v západní Evropě a ty strany šly průce nahoru. My v České republice to ještě až tak nezažíváme, ale problém je, že oni už to zažívají a nemůžou to zvrátit. Proto já se snažím právě Spoluč, jako vysvětlovat našim občanům a apelovat na to, že až, až sem přijdou tyhle ty problémy, takže my už to nevyřešíme. My už dobře. nebude cesty zpět. To znamená, no, dobře. A pak už bude pozdě. Říkáte, že váš čas přijde a předpokládáte, že to bude v příštích parlamentních volbách, aby bez vás nešlo sestavit vládu. Takhle to myslíte. Tak já doufám, že to jo. bude v příštích parlamentních volbách, že minimálně to bude tak. My chceme Jasně. být součástí vlády, aby bez nás nešlo tu vládu no, to, sestavit. To Cílem je ukončit fialovou vládu a vrátit českou republiku hmm. do normálu aby lidi zase měli víc peněz, bezpečí spravedlnosti. To je program SPD. Můžu zpátky k těm kauzám. Dneska vyšla zpráva, že hejtman moravskosleského kraje jmenuje se Krkoška zahnutí ano půjde, myslím ve čtvrtek k soudu je obžalován z nějaké staré úplně upla... 10 let se to řeší už jo? policie státní zastupitelství jde o uplácení lékařů na objednávku farmaceutických firm. On je obžalován mu trest odnětí svobody. Jak rozhodne jsou to straský, to samozřejmě nevíme, ale měl by odstoupit hned? Tak já se přiznám, že jsem jméno Krkoška v životě neslyšel. Je to je Moravskou já kraje, no. se přiznám, že jsem, přiznám se celá upřímně, není to nic osobního. Já to od vás slyším poprvé v životě vůbec, že existuje no. t, takový někdo prostě v politice, tím to nemyslím nějak špatně dobře. Tak v, v, každém případě, takže já vůbec se v té kauze, já to slyším poprvé v životě, do kauzu. V každém případě, jestli se prokáže, jestli se prokáže, že skutečně došlo k nějakému uplácení nebo takhle, tak to je samozřejmě na okamžitý vyvození Politické odpovědnosti. Nicméně, tady jsou i jiné kauzy. Třeba teďka aktuálně pražský primátor, když už jsme u té komunální no. politiky a místní politiky, Bohuslav Svoboda. Poslanec za ODS. Minulý týden vzešlo, se ukázalo, že šířil černý kašel. Nebo v podstatě ne. Uh, opačně, že se léčil s černým kašlem jo. a přesto, že měl být v karanténě, tak se pohyboval ve se... sněmovně. No to na máte, to máte jako pravdu. No, tak to uh, je on na... teda tvrdil, že už bral týden nebo šest dnů nebo sedm dnů bral antibiotika a že podle jeho výpočtu už nemohl být infekční. Já nevím, doufám, že to dobře spočítali. Jo? Že, no, že, ne, uh, že nebyl opravdu infekční. Já no. se k tomu hygiena no. a říkali, že měl být v izolaci. A v každém případě zde je to na vyvození politické odpovědnosti, že není možný a potom ještě říkal, že proč nemá respirátor se optali, on říkal, že si ho zapomněl. No, jako, to no, není jako legrace, vyrazil, to je pravda, to že není je vyrazi, Vyrazil s černým kašlem, který měl diagnostikován, léčil se na něj. Zhruba týden teda těmi antibiotiky, tak vyrazil bez respirátoru zrovna na zdravotnický výbor. Mně to přišlo teda úsměvné uh, a pak jsem si říkal, to vlastně není úplně úsměvné. No to není vůbec úsměvné. Myslím usměvné. si, že v dnešní kultuře to ale na rezignaci není. Jo. No, tak já si myslím, že šířit, už na něj padlo samozřejmě trestní oznámení, ne z naší strany, ale čestem to médiích, uh, protože že šíření, šíření kažilvé choroby je v podstatě trestná, trestná činnost. Čin, dneska, Akorát otvrdil, že no. uh, už infekční nebyl. Uh, můžu se zeptat možná na něco osobního, nebo nevím, uh, Jaroslav Bašta, jak to s ním je? On je stále uh, poslancem, ale je dlouhodobě nemocný. A teď, jestli vy jako SPD tu situaci nějak budete řešit, vaš? byl to váš kandidát na prezidenta, velmi výrazný poslanec s dlouhou politickou historií, ale teď pokud víme, už rok nemocen. Já se Jaroslavem Baštou pravidelně chodím do nemocnice na návštěvu, takže tam chodím, komunikuju s ním. Ta situace je mimořádně vážná. Jareda Bašta, a držíme mu všechny palce, není schopen ani mluvit, nemůže mluvit, jako je opravdu těžce nemocen, takže nezbývá než držet palce. A ta situace je opravdu mimořádně vážná. A víc bych do toho nechtěl zasahovat, je to věc rodiny. Takže já jsem četl nějaké články na adresu Jardy Bašty. A Jarda Bašta se léčí a ta situace je tak vážná, že Jarda Bašta s ním nelze v podstatě promluvit. Milí mm -hmm. to mi líto. já jsem se chtěl zeptat přímo od zdroje od člověka, který o tom jo, o jeho situaci něco ví, protože jsem četl spoustu článků, že by měl rezignovat, a že to řešíte, ne neřešíte, ale pokud je ve vážném stavu, tak prostě to má samozřejmě přednost a poslanecký. Mandát. Je to mimořádně mimořádně poslanecký mandát počká, než pan uzdraví, nebo se rozhodne jinak uvidíme a držíme palce. Jo, já tam chodím opravdu pravidelně, a opravdu nezbývá, než držet palce. Podobné situaci je teď prezident Miloš Zeman, který je hospitalizován po, je, po operaci. Trošku mě znervozňuje samozřejmě, že už šest dnů média říkají, nebo... Ty, ty tiskový mluvčí nemocnice, že situace zdravotní prezidenta Zemana je vážný, ale stabilizovaný, tak panu Baštovi i za mě, panu Baštovi i panu Zemanovi samozřejmě přeju vrské uzdravení. Tolik jenom k tomuhle tomu tématu. Pojďme zpátky k politice. Ještě tam jedna kauza, jo, a mně přijde taková možná přehlížená, ale z mého pohledu vážná. Podnikatelská družstevní záložna je finanční ústav, který má licenci, tedy té družstevní záložny, může vést účty svým družstevníkům, může poskytovat různý poradenství, může provádět platby. Je teď s zahájeno řízení Českonárodní, správní řízení Českou národní bankou, které může skončit leci jak dokonce i odnětím tě, té licence, ale to nevíme. To je v kompetenci České národní banky. Nicméně ukazuje se, že celá řada exponentů ODS tam měla účty probíhaly tam milionové, desetimilionové, stamilionové transakce. Všichni navzájem tvrdí, že, že, nevěděli, že jeden člen ODS tam má účet a nevěděl o těch ostatních. Dokonce tam měl účet i premiér Petr Fiala. Ostatně takhle na tu kauzu se přišlo. Teď se tam objevují další okolnosti, které mě začínají připadat podezřelí. Majitel té záložny, pan Bachbuch, má bratra, který je psychologem a ten zasedal ve výběrové komisi na šéfa ČD Telematika. A to už se týká současné vládní koalice. To, tu, tu, výběrovou komisi rozhodovalo ministerstvo dopravy a české dráhy a seděl tam zrovna, možná to je náhodou, možná těch vazeb je tam víc, ale upřímně celá ta historka té podnikatelské družstevní záložny a exponentů ODS na mě působí jako relativně sofistikovaný systém praní peněz. Musím říci, že ten pocit mám úplně stejný, protože byla k tomu i mimořádná schůze ve sněmovně, vyplynulo to v podstatě jistý diskuze, vyplývá to i z těch všech informací, že se jednalo o sofistikovanou pračku peněz, praní špinavých peněz. Jsou tam ty chapadla ODS, je to evidentně organizovaná věc a já doufám, že se to všechno vyšetří a součástí toho je i premiér Petr Fiala, je opravdu zarážející ten dvojí metr mainstreamových médií, protože kdyby se tohleto stalo komukoliv jinému, tak už bude muset odstoupit z funkce a protože a už by padla vláda, protože jenže ty média prostě tak ty některá ta provládní média, to jsou většina těch hlavních, neříkám všechny, už jsme tady o nich mluvili, tak oni tak fandí ty vládní pětikoalice, přestože ta ničí tu zemi a tak se bojí, nástupu opozice, protože bychom udělali prostě už pořádek a tyhle ty, uh, a tyhle ty věci by skončily, tak, uh, že nich tomu mlčí. A já myslím, že je to opravdu sebe destrukce, protože... Jako většina médií skutečně mlčí, věnují se tomu seznam zprávy, věnujeme se tomu my a zbytkem médií to tak jako proběhlo bez větší pozornosti. No, protože ty kauzy organizovaného zločinu hnutí stan, což je druhá největší vládní strana, ODS teďka uh, a další, tak to opravdu není legální. A ten dvojí metr nás žené do velkého problému, protože, jak víte, tak ve všech myslitelných statistikách, ať je to inflace, propad reálných mest, propad maloobchodních tržeb a tak dále, tak Česka, prudký nárůst zadlužení, tak Česká republika se ocitá na jednom z nejhorších a často i nejhorší místě vůbec v celé Evropě statisticky podle Evropského statistického úřadu Eurostat. A tak to, je, je pravda, my... že ta ekonomická situace České republiky příliš dobrá není. Jsou tam světýlka, Podařilo se zvládnout inflaci. Teď, jak si vláda říká, že to zvládla, vládla, no, ano, ano. <laughs> Je jeden ze subjektů, který na to nějaký vliv měl, byla vláda, ale ne, že by to udělala vláda. to ne. Reálné mzdy snad letos se zvednou, to znamená, přestane ten osmikvartální pokles e, reálných mest, možná ještě delší. E, ty by letos měly vystoupat zhruba o 3% ty reálné mzdy. Do, jsme e, ale v ekonomické, repre, v ekonomické recesi. To ano, já to upřesním. Reálné mzdy klesají už deváté čtvrtletí, v řadě téměř dva roky. Je to nejdelší doba vůbec za dobu samostatné České republiky. Je to po celou dobu, co tady vládne vláda Petra Fialy. A skutečně je to velice špatně. Tu inflaci, tam je taky problém, on to totiž není zásluha, vůbec to není zásluha ten pokles vlády Petra Fialy, je to zásluha České národní banky, to znamená, co se týče úrokových sazeb, kurzové politiky a tak dále. Naopak, to, na co ta vláda má vliv přímo, tak je zdražování. A tady, když jste viděl ty čísla, to jsou, to jsou čísla z minulého týdne Českého statistického úřadu, tak vlastně ta celková inflace za ten loňský rok je nějakých 8 takže opravdu velká. Ale zdražování, přestože teď ta inflace v přepočtu klesla, tak to zdražování brambory, teplo, vodný stočný, to opravdu je obrovský zdražování, pokračuje. Takže ty reálné mzdy jako takové, to co reálně. Lidem zbývá v peněženkách. To je opravdu pokles reálných mest hmm. a z toho se budeme dlouho ještě vyhrabávat. Hmm. Takže je to opravdu. To by topem. se to mělo otočit? Ano, máte pravdu, že samozřejmě ty různé indexy, inflace a tak se počítají ze stovek položek a pokud vaš, většinu výdajů domácnosti tvoří teplo, elektřina, plyn, potraviny, no tak pak to zdražování je citelnější. To máte pravdu. Já bych s vámi o tom debatoval dál, a náš čas vypršel. Ale moc děkuji za to, že jste přišel, pane Alkamoro. Děkuji moc a přeji, se daří a těším se zase na příště.